Mistr Kuba navštívil průmyslový park. Anketa o sportovce století. Využití kulturního domu Zlatý vrch se odkládá. Policie kontrolovala chatové oblasti u Jesenice. Pracovní návštěvu Karlovarského kraje zahájil ministr průmyslu a obchodu Martin Kuba v Chebu. Ministerská delegace navštívila průmyslový park, kde se setkal se zástupci radnice, podnikateli a novináři. Jednání zahájil místopředseda okresní hospodářské komory v Chebu Jan Mraček. Připomněl, že ministr Kuba je první ministr průmyslu od revoluce, který osobně přijel. Zmínil program návštěvy s tím, že hlavním bodem jsou jednání o problémech regionu a debata o dvou zásadních dokumentech ministra, a tím jsou exportní strategie a strategie konkurenceschopnosti. Minister Kuba na úvod uvedl, že si je vědom, že řada problémů se jeví v Praze trochu jinak než přímo v regionu. Má možnost srovnání, protože předtím působil jako vicehejtman v Jihočeském kraji. Rozhodně chci být ministrem, který se v krajích pohybuje, který s vámi komunikuje, protože jsem přesvědčen, že zvláště ministerstvo průmyslu a obchodu nemá plnit jinou funkci, než pokud má být partnerem českých podnikatelů a českých biznismenů, tak má s nimi komunikovat a má vytvářet prostředí pro jejich podnikání. O tom, aby ministerstvo spíše nepřekáželo, ale o problémech regionu vědělo. Má být servisem pro české firmy. Jako důkaz, že jde o správnou cestu, minister považuje fakt, že vytipované exportní oblasti podle ministra zaznamenaly výrazný růst. Naznačil také klíčovou dlouhodobou prioritu, a tím je energetická koncepce. Česká republika by mohla vhodným energetickým mixem podle ministra získat to, co pro některé blízkovýchodní státy znamená ropa. U hodnocení současné situace připomněl ministr Kuba svou snahu získat dosud nevyužité prostředky z Evropského sociálního fondu ve výši 30 miliard korun. Já jsem přesvědčen jako český ministr průmyslu a obchodu, že by bylo velmi efektivní v téhle chvíli ty peníze nečerpat na nějaké projekty, takové ty měkké, které, a myslím, že v médiích řada z nich těch záměrů, zvláště třeba ze školství, proběhla. Jsem přesvědčen, že v té chvíli české ekonomice toho příliš nepřinesou a myslím si, že by bylo velmi racionální právě v tomto období se pokusit s Evropskou unií vyjednat jejich přesun a přealokaci právě do operačních programů, kde jsou ty tvrdé infrastrukturní projekty. Tyto projekty jsou například na výstavbu komunikací, zateplovací programy nebo inovace výroby tak, aby vznikala pracovní místa. Poté vystoupil místostarosta Chebu Tomáš Linda, představil ministrovi v krátkosti město a věnoval se prezentaci průmyslového parku. Ten vznikl na ploše téměř 35 hektarů v roce 2003 a stal se nejúspěšnějším parkem v kraji. Nám se podařilo do dnešní doby zaplnit přibližně 75% pozemkových parcel, které byly připraveny pro investory. Dohromady máme v průmyslovém parku subjekty, je to přibližně 10 subjektů, která dohromady zaměstnává 1000 zaměstnanců. V programu vystoupili zástupci některých firem. Ministr také navštívil další města v kraji. Lidé v Kinšperku nad Ohří budou vybírat nejlepšího sportovce, který pochází z jejich města. Dotyčný získá titul Sportovec století. Anketa byla připravena jako ocenění sportovcům místního TJ Slavoje. Klub s dlouhou tradicí má v současné době více než 300 členů. Ono je to možná trošku recesně bráno, ale samozřejmě máme zde sportovci, máme zde dokonce i olympioniky bývalé, to znamená, že jsou to lidé, kteří se velice zasloužili o tento chod, takže i když tato akce byla vymyšlená jako recesní, tak určitě bude probíhat oficiální vyhodnocení. Hlasovat budou moci jen obyvatelé města. Anketní lístky jsou k dispozici ve sportovní hale, v infocentru a na webových stránkách města. Náklady na akci nejsou zahrnuty do rozpočtu, vše zaplatí sponzoři. Město věnuje vítězi pamětní plaketu nebo pohár. Hlasování již probíhá a končí 7. dubna. Ten den se uskuteční oblíbený velikonoční sedmiboj na zahrádce místní restaurace. Do zábavného klání se mohou zapojit všichni, kdo přijdou. Alespoň na chvíli si tak zkusí svoje schopnosti. No, sportu rekreačně, není to už takový, dřív to bylo lepší. Dřív to bylo lepší, jako prostě to se sportovalo víc. Mezi disciplíny sedmiboje patří kop na malou branku, házení na koš z místa, střela na bránu hokejkou nebo ruské kuželky.
Město Cheb připravilo projekt v sociální oblasti, který počítal s využitím bývalého kulturního domu na sídlišti Zlatý vrch. Ten město získalo na konci roku 2002. Projekt měl pomáhat v sociální oblasti s pomocí prostředků z Ministerstva práce a sociálních věcí. Těch záležitostí tam byla celá řada. Měly tam být klubovny pro mládež, boj proti drogám, boj za vlastně sociální integraci a předpokladem bylo, že zázemí proto bude vytvořeno v tom bývalém kulturním domě, který chátrá. Předpokládaná výše investic do oprav byla 25 milionů korun. Z projektu se cena vyšplhala na 36 milionů. Po úpravě a vyškrtání některých položek jen na nejnutnější rozsah se cena zastavila na 30 milionech. Ale i to je nad momentální finanční možnosti města i přes to poskytnutí dotace. Proto v současné době jsme se rozhodli, že ten objekt rekonstruován nebude a díky tomu, že nebude také realizován ten takzvaný měkký projekt, který jsme chtěli realizovat. Budou probíhat další jednání o tom, zda by šlo část projektu realizovat jinde, například v budově bývalé školy v Karlově ulici. V objektu na Zlatém vrchu byly již v minulosti pokusy provozovat činnost, například restaurace nebo alternativní divadlo. Všem aktivitám ale zlomily vás náklady na provoz rozsáhlé budovy, především vytápění. Nám také v tom příštím roce končí povinnost nevyužívat ten objekt komerčně, takže ho budeme moct nabídnout i ke komerčnímu využití. Jednou z možností je i případný prodej, ale že by teď město mělo nějaký jasný koncept, jak tu budovu využít, tak to nemá. Zda o bývalý kulturák bude zájem, není jisté. Ve městě je několik podobných objektů, které se nedaří plně využít. Například dominikánský klášter, kde dříve sídlil KAS, nebo bývalá škola v Karlově ulici. Až na několikátý pokus uspělo město Sokolov s projektem druhé etapy úpravy areálu zvaný Bohemia. V letošním roce se již podařilo dosáhnout na dotaci, která činí 21 milionů korun. Další 4 miliony přidá město. My vycházíme z toho, že první etapa areálu Bohemia se setkala s velkým úspěchem od občanů Sokolova. To území tam bylo velmi výrazně zvelebeno, slouží k procházkám lidí, k venčení psů, k běhání a vůbec k aktivní rekreaci. Proto jsme usoudili, že by stálo za to zvelebit i tu druhou část, čili dojde k poměrně masivním prořezávkám, protože ten lesík je v mnohem horším stavu, než byl v té první části. Dále zde chceme vybudovat inline dráhu pro bruslení na kulečnových bruslích o délce 1 kilometru. K té dráze samozřejmě nějaké menší parkoviště, aby i ten, kdo nebydlí přímo ve středu města, měl možnost dojet přes Ouce a zajezdit si. Část území bude muset město odvodnit. Po deštích zůstávají promáčená místa. Rada města nyní schválila výběrové řízení na dodavatele technického dozoru. Hned na to bude navazovat výběrové řízení na dodavatele stavby, takže předpokládám, že koncem dubna, začátkem května by měly být zahájeny práce s termínem dokončení květen roku 2013. Na Bohemii se odehrávají nejrůznější akce, jako Noc ohňostrojů nebo Hornická pouť. Rekreační oblasti bývají v zimních měsících častým terčem zlodějů nebo vandalů. Policie z obvodního oddělení Cheb venkov proto několikrát za rok připraví akci k prevenci a předcházení páchání majetkové trestné činnosti. U té víkendové bylo přítomno 10 policistů a psovod. Dnešní akce byla zaměřená na kontrolu zabezpečení oken a dveří chat a jejich přístavků a popřípadě, kdyby jsme zjistili, že chata je poškozená nebo otevřená, tak okamžitě informujeme majitele. Policisté při kontrolách mimo jiné zjišťují, kdo bydlí celoročně a kdo jezdí třeba jen na víkendy. Při té kontrole rozdáváme informační letáky, jak si správně zabezpečit chatu, plus se samolepkou pozorní soused. Protože především nám jde o to, aby lidé nebyli k sobě lhostejní a nechránili jenom svůj majetek. Proto je také důležité, aby při pobytu na chatě si lidé všímali svého okolí, zejména neznámých osob a vozidel, přičemž i případné svědectví pro nás může být velmi důležité. Kontrola probíhala v chatových a rekreačních oblastech a kempech. Mechová, Stebnice, Malá Všeboř, Okrouhlá, Lipová, od Rybářské bašty směrem až po kemp Dřenice. Zkontrolovány byly též objekty v Podhradě, Potočné a Všeboři.
Hlídky prováděly pěší kontroly, přičemž zkontrolovali zhruba 450 rekreačních objektů, 17 osob a 6 motorových vozidel. Během kontrol rozdali policisté 16 samolepek, pozorný soused a celkem 80 kartiček ochrana rekreačních objektů. Jestli vám tady můžu dát takovouhle pozorného souseda, jestli si někam vyletíte. Tady jsem asi. A ještě vám dám, pokud byste potřebovali, tady takhle na nás kontakt, protože spadáte pod obvodní oddělení venko, takže cokoliv můžete se na nás obrátit. Jinak byste tady natrvalo, nebo jenom... Ne, víkendy a přes léto furt. Přestože statistiky hovoří v posledních letech o víceméně poklesu této majetkové trestné činnosti, není na závadu si připomenout, jak snížit riziko. Neobejdete se bez dobrého zabezpečení objektu. Nenechávat cenné věci v obydlí. Když už někdo chce nechat cenné věci v chatě, tak doporučujeme, aby si pořídili fotodokumentaci, po případě si zaznamenali registrační čísla nějakých elektrických přístrojů. A samozřejmě, když mají podezření, že se jim do chaty někdo vloupal, tak nech smí chodit do toho obydlí a neuklízet po zlodějích, ale samozřejmě hned oznámit všechno policii. Během víkendové kontroly nebylo zjištěno žádné vloupání do chaty.